Hele, trocha nostalgie, jo? Věřím, že spousta z nás jsme měli takové ty Eosy, prostě Libons, že jo? A já jsem našla tady tuhle totální historii u sebe, jo? Já, když jsem byla menší, tak jsem strašně sbírala taky takovéhle zvířata. Brácha hádá make-up produkty, takže Oh jdeme na to. no, To jsem zvědavá, ty ne, jo. ne, ne, Tak, ne. jdeme. No. O, to je řasenka, to by Ano, řasenka. No, super. tak to zase Yes, úplně yes, jasný. paráda. Tak, co dál? Ty brďo, Tak. to vůbec nevím. To vypadá něco na ksich, asi nějaký jak No tak pudr. vždycky je to na ksicht, jo. Takže, Není to pudr. Není to počkej, pudr. to není pudr, já vím, ale to je takový, ty To brďo, jsem zvědavá. Tohle je možná, těžký. možná na oči? No, ne, co je nad očima? Obočí. No. No, tak na čelo? No jo, jasně, načelo. Ne, Ježiš, já ne. fakt nevím. Není, hele, je to takový gel na obočí, abys ti to takhle drželo Ty jsi mi vyčesané. ji neukázala. No tak použil. No tak toto. Ježiši, počkej, to jsem se podívat zblízka, co to je, pane bože. Co, typ?